Horně, to je dobře. Ano. Výborně, to je dobře. Výborně, tak je to dobře. To je dobře, ano. To je dobře. Výborně, to je dobře. Výborně, to je dobře. Lehni, lehni. Ano, to je dobře. Výborně, očičko. Ano, stopa. Nahoře se potom bude pravej lom, jo. Abyste viděl, aby jsme tam nešlápli. Výborně. Ano, to je dobře. Výborně. Dobře, ano.
to dobře. Výborně, to je dobře. Ano, stopa. Výborně. Výborně. Výborně, to je dobře. Ano, výborně. To je dobře. Co to hryslo? Výborně.